se to dobře nehodnotí. Tam dneska chybilo větší nasazení. Jsme hned v začátku zápasu dostali 6 minut přesilové hry a to jsme nevyužili. Ale po těch dvou vítězstvích v Jihlavě jsem čekal, že tam od nás bude víc a to nám to chybilo. Teď až zase po gólu na 2-1 najednou to šlo, ale i když jsme tam zase měli hodně střel, tak prostě nejsme produktivní. Tak po dvou prohraných zápasech doma se mi ten zápas zase hodnotí samozřejmě líp. Myslím si, že to byl prostě zápas playoff se vším všudy. Byl to boj o každý metr ledu. Myslím si, že oba dva gólmani podali vynikající výkony. Už je vidět, že ty týmy jsou trošku unavený, že už je to prostě dlouhý, ale tohle se prostě už rozhoduje hlavama a nasazením. My jsme měli obětavost, prostě všechno a je samozřejmě trošku štěstí, že jsme to byli my, kterým tam ten gól padl a jsme za to hrozně moc rádi a moc si ceníme toho, že jsme dokázali Kladno po třetí porazit v této sérii u nich doma.